Co to slyším, co to slyším? Tady někdo přede mnou někde střílí, doufám, že nejde přepadnout moji obrovskou základnu. Helixi, pojď za mnou, já ti jdu přepadnout, kde jsi? Ale já tady tuhle základnu ještě nemám pořádně vytuněnou, já ji chci dneska úplně co nejvíc vylepšit, tak jsem ještě nechoď. A co? Ne Helixi, já ti teďka potřebuji pořádně přepadnout, akorát... Ty jo, kde máš ty tu základnu pořádně. A budeš ji muset najít a já ti to říkat nebudu. Tak protože já rozhodně teďka potřebuji lepší zbraně. já mám bude špatný zbraně, tady nějaký akáčko. Můžu si ho vzít? Jo, můžu si ho vzít. OK, už mám hnedka lepší zbraň, ale nahoře to právě vůbec nemám vytuněný, nemám tam nic nakoupeného, takže právě teďka na to se musím zaměřit. Mám docela dost peněz. Mám 80 tisíc. Kolik máš ty? Uh, co já mám? Uh, já mám strašně málo, já mám jenom tři stovky. Jak to? No tak to máš hodně špatný, protože já teďka tady budu všechno vytuňovat. Dokonce tady mám uh, AVP, což je taková ta úplně silná ostřelovací zbraň a to tě za chvilku zastřelím. Hmm, co, nezastřelíš, protože ty nevíš, kde jsem, já jsem se ti Ale já vím, kde jsi, já vím, kde máš základnu, takže já se vůbec nebojím. Ale nejprve to tady samozřejmě potřebuji úplně celý uh, nějak tajně vylepšit. Super, hele, jsou tady nějaký granáty, tak já si vezmu granáty. Bum, kolik tak potřebovat granátu, hele, rozhodně nějakou lékárničku, tak kdyby náhodou náhodou mě střel do nohy, tak co je tady dalšího, ale tady jsou pak nějaký zbraně, které úplně nechci, tady je mačeta, cože, ou, oh, tak to je hodně ústa. A oh, ty jo, ale nemůžu najít, kluce, kde jsi? Hele, mě asi úplně nenajdeš, já mám tu základnu fakt dobře schovanou. A ty jo, to musím najít, já to určitě najdu. No, nemyslím, si jsi úplně slepej, tak já se tady rozhodně upgradenu to tady, aby to tady bylo zabezpečenější. Teďka tady ta podlaha a všechno je taky úplně z nějakých speciálních bloků, který se nedají vůbec rozbít, to je skvělý, to je hodně dobrý. Tak jo, tady si přidám rozhodně eh, nějakou tady tuhle speciální bránu, která se otevírá na otisk prstu, nebo na otisk ruky a takhle se otevírá zavírá, ale je to hrozně pomalý. Ty jo, to tam stihne každý projít, než se to otevře, ale jakmile se to to zavřet, tak je to fakt pevný, což je hodně dobrý. OK, skvělý, kde dál to můžu vylepšit. Uh, jo, já musím mít přímo tady semka takhle. A tady semka rozhodně přidám. Jo, tady tohle to uzamkne podle mě úplně všechno tady. Jo, to tady všechno uzamkne, už to tady všechno se uzamíká, ale Kevin, teďka se ke mně určitě nedostaneš. A ty jo, co ne? Já se to musím dostat, tak jo, Helixe, se, kde seš? Kevin, ty si jako nepamatuješ, jak jsi semka minule chodil a přepadal z mě? No pamatuju, ale já, ty jsi to určitě někam schoval tu základnu, já teďka nevím kam jsi dál. A můj bože, ty jsi úplně slepý, No nic, je vlastně dobře, že to nevíš, protože ty bys mě tady stejně jenom otravoval. No tak to teda ne. Jo, to teda určitě, my mě mě tady, tady taky otravoval, ale neboj se Kevine, já si jdu rozhodně pro tu ostřelovací pušku a budu tě odstřelit. No a hnedka zjistíš, že se mnou si nechceš zahrávat. A co? No tak to teda ne. A co? Co mě to padlo? Ty jo, si tady byl nějaký free spin a mě padlo nějakých pět diamantů, ale mohlo mě padnout nějaký úplně letadlo. Cože že to by mohlo padnout letadlo, ale já to taky vyzkouším. Tady jsem taky viděl, že je free spin, ale počkat, ono to zmizelo. Já chci zase zatočit tím kolem štěstí, ale já teďka nemůžu na nic. Já půjdu tady semka dolů, tak? Dobrý. No nic, tak asi si nezatočím kolem štěstí, ale tak to asi nevadí. A já bych chtěl rozhodně vypnout tady ten alarm, který tady houká. Tak skvělý, dobrý, ale není potřeba, nikdo mě tady zatím nechce přepadnout, protože Kevin je hrozný nubák. Upgradeu se tady rozhodně tohle okno, tak skvělý, co dál si tady můžu upgradenout. Jo, já tady můžu přidat další tady tyhle, jo, já tady můžu přidat tady tohle, tak aby to tady vypadalo líp, tak přidám tady rozně takhle osvětlení, okej, okay, to vypadá docela dobře, za mě to je hodně pěkný, ale tady pak můžu dokonce vyňukovat úplně celý server, což by znamenalo, že by to, že by to zabilo úplně všechny, protože bych sem poslal atomovou bombu. Kevine, možná možná to udělám. No, ty nás tady chceš všechny zabít, ne, ale proč bys to dělal? No, protože já chci vyhrát a chci být tady úplně nejsilnější, ale nevím, jestli je úplně dobrý nápad to tady všechno vyňukor, protože pak bych na to území nemohl jít, protože by tam byla přece jenom radiace. Jo, to máš pravdu, a to tady přece jenom nechceme. No, to tady určitě nechceme. Ok, hele, já si koupím rozhodně nějaký dobrý letadlo, nebo tady tuhle helikoptéru. Tak jo, hele, kolik to stojí? Jo, aha, to stojí fakt hodně peněz, tak na to nemám. Tak co si tady můžu koupit dál? Jo, tady to asi nemůžu koupit. OK, tak na to pěkně kašlu. Ale já bych chtěl tu helikoptéru. Ona tady není, minule jsem mu tady rozbil a už ho asi nemůžu mít. Já tě jdu najít, Kevine, kde pak seš? Kde pak seš? Jo, já už vím, kde seš. Ty seš někde přímo tamhle, mám takový pocit, nebo co si pamatuju, tak rozhodně prostě byl jsi někde tamhle. Takže já se tam jdu na tebe mrknout. Máš českou valajku, že jo? Jo, mám českou vlajku, ale Helixi, já už jdu za tebou. Jo, tak to se asi nejspíš potkáme, protože já jdu za tebou, ale nevidím. Ale tamhle nějaká, cože tam je nějaká řecká vlajka. A tamhle co za vlajku, to je asi Amerika. Oh, zombík, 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 zombík. To ne, to ne, to není dobrý. Počkat, já ho střelem. Ne, to je nějaký voják. Jo, dobrý, za to dostáváme prachy, což je dobrý, když je zabijeme ty vojáky. Jo, to je dobrý, to je dobrý, ale Helixi, já už jsem tady, u tebe. No, jo, kde jsi, že tě nevidím? Hmm, ty jo, podívej se na sebe. A, jak na sebe? Počkej, já se koukám na sebe, ale nikoho nevidím. A co? A no to... oh, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím, už vidím tam na nějaký, nějaký vrtulník. Tak počkej, uh, ho, ho. Tak to jsi musel usejtit. Co, já jsem nic necítil. No tak já potom je střílím, aby se sem nedostal. Oh, ty tam máš nějaký vojáky. Oh. Jo, já tady se budu mal posilit, kurňa. Elixi, kde jsi, vylez já tě zkusím sestřelit nějak. Vidíš, jaký tam mám úplně skvělý obraný pole? No, dobrý, jo, dobrý. Vidím, ale počkej, já tě tady nikdo nevidím, helik se vylezl, <laughs> Já jsem tě sestřelil podle mě teďka. Co? on, no, tak to teda ne, protože já jsem nic necítil. Já si myslím, že jo, já tě vidím tamhle na té hoře. Snažím se ti sestřelit, ale... Oh, oh můj bože, jsi strašně daleko, ale fakt strašně daleko. Na to pěkně kašlu. Tak jo, hele, Kevin, ty se koukáš úplně špatně, ale Klidně se tam koukej, mě to nevadí. Já si myslím, že se ti za chvilku určitě povede trefit. Tak, tam jsem, tady jsem. Elixir, pojď sem, já tě trefím. Netrefíš mě, netrefíš mě, protože já dřív trefím tebe, Bob! Ne, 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 sakra, sakra, to se mi nepovedlo. Ja, ja, já, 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 já radši zdrám. já, jau, já, jau, já. jau, já, jau, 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 zpátky, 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 zpátky. Jseš noobák, jseš noobák, Kevine, nemáš ani à... odstřelovací pušku. A my jsme totiž strašně daleko od tebe. Co ne, ty jsi zabil? To... Já jsem tě se střelil, nubáku. Ach, jo, to ti nedaruju, já tam za chvilku doletím znova. A teďka, teďka má tě zabiju. No já. to určitě, to mě, ty mě tak zabiješ, to bych chtěl vidět. Hele, jo, co tady tohle, tady nějaká, nějaká mise speciální ty jo, to je hustý. Na to budu potřebovat nějaký koiny speciální a já tady ty koiny asi nejspíš nemám. Jdu si tady vybrat další prachy, 30 tisíc, skvělý. Tak pojď Kevin, já tady na tebe čekám, vezmu si úplně nejsilnější zbraň, kterou tady mám. A oh, ty jo, ale se teďka za tobou nejdu, protože ty jsi asi... na to trošku líp jak já, já vůbec nemohu žádný peníze mě přijde, ty jsi to tady určitě bez tak všechno koupil, za peníze. Ne, nic jsem si tady nekoupil, jako mám to hodně dobrý, ale fakt jsem si nic nekoupil, já teďka Potřebuju to tady ještě trošičku vylepšit, ale nevím, kde to mám dál vylepšovat. Asi ne, tady ne. Tak asi nahoře, nebo nahoře to mám taky úplně vylepšený. Sice teďka vůbec nejsem jistý, ale mám to tady hodně dobrý, Kevine. To bys koukal, Kevine, mám to tady fakt skvělý. Já mám pocit, že tady vzadu ještě musím něco vylepšit. Jo, jestli se nepletu, tak jo, tady vzadu určitě něco se dá ještě vylepšit, protože minule jsem to tady nedokončil. Já se jdu mrknout, kde všude se to tady dá vylepšit. OK, o, oh, co to tady je? jo, tady ta helikoptéra, kterou si tady můžu spavnout, se tady, tohle, já si zkusím koupit tady tohle, jo, to je hrozně drahý, tak já si spavnu rozhodně tu helikoptéru, jak se to ovládá, sakra, jo, takhle, už vím, už vím, skvělý, a to dokáže dokonce střílet, O, co, ty máš nějakou lepší helikopteru než já se v tom případě moje dokáže střílet. O, moje helikopter je fakt dobrá, protože takhle můžu střílet! Oh, to je hustý, to je hustý. Ale teďka tě budu muset najít, ty jo? Jak daleko seš? No co, já, já jsem hodně daleko od tebe. No, po mě někdo střílí, po mě někdo střílí. Rychle, musím stoupnout, stoupnout trošku nahoru, nahoru, nahoru. Jo, jo, nějak takhle dobrý, to je skvělý, takhle vysoko. No, tak tady jsem kráčil lítat, nebudu tam to vypadat docela nebezpečně, ale já tě potřebuji najít, hele. Tamhle, jo, už tě ty jo, jsi docela daleko ode mě. No, co, no, tak to teda rozhodně ne. No jo, jsi hrozně daleko, ty jsi až tady někde vzadu. No nic, ale no, já tě jdu. K tebe jsem blíž, než si myslíš, Alexi. <laughs> Počkej, ale já už jsem skoro u tebe. Nebo, nebo vlastně nejsem, ticho. <laughs> tak. Jo, vůbec nejseš u mě. <laughs> Kdo to tam letí v té helikoptéře? Jo, to jsem já, ale já tě sejmu. Počkej, já tady takhle rozhodně přistanu. Skvělý. O, o tak to se mi nepovedlo. Vyskočit, vyskočit. Oh, oh, oh Jo, to celkem zabolilo. Po tady někdo střílí. Hej. Uh. Ty jo, to budeš ty, že jo, určitě, to je úplně jasný. Co, ne, já po nikomu ještě nestřílim. tamhle vidím nějaký vojáky, OK, tak ty si zestřelím, protože ty by mi mohli dát nějaký prachy, ale můj cíl je zabít tebe. Takže já se domrknu, co pak tam děláš. Tak jo, já jsem přímo tady. Dobrý, což znamená, že já se teďka vezmu nějaký granáty a vyhážu je na tvoji helikoptéru. Tak, dobrý, dobrý, mám tady ještě nějaký granát. O oh, můj bože, asi už nemám. Sakra, to je škoda. Tak co vylez, Kevin, vylez, neboj se mě. Co Helix, kde jsi? Já tady nikdo nevidím. Pod za mnou. Já už tě vidím, já už tě vidím. Vylez, vylez z toho hangáru. A co ho nikdy, nikdy nevylezu. Jo, vylezeš, určitě za chvilku vylezeš. Já si myslím, že tam nevydržíš dlouho, protože to bys tam bez jídla a pití dělal, že jo? Co? No, ty jo, bohužel, ale teďka, teďka jsem prostě nedostupnej. Oni někdo si střílí po tvé helikoptéře a teďka, u, teďka je rozstřelili. Co? To, to teda ne. Jo, on, někdo na tebe útočí teďka, o, oh, buď bože, někdo na tebe útočí, bacha. Co je, co to je za, co to je za karu? Já ho musím rychle sejmout. Počkej, já ti pomůžu trošku. Ale on je, on je, v tom tanku, to nepůjde. Ale já mu tam hodím granát, co ty na to? Jo, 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 pusím ho rychle sejmout. Uuuu, oh, to byl hustý výbuch. Počkej, počkej, já ho chci odstřelit, on totiž o mě neví, ale, o, oh, on už tě zabil. To on už tě zabil. Jo, bo... On už tě zabil, počkej. On, někam odjíždí, já se střelím. Bom, bom, skvělý, skvělý. Ha, bacha, ať si mě nevšimne. A tamhle, tamhle, on teďka vylezl. A, sakra. Jo, on se střelil. Jo, OK, tak ještě nejsem zas natolik silnej, abych mohl tady střídat úplně po každým, jo. A, ty, co to je, co to je za grázla? Jo, pojď sem. Ach jo. On tě furt zabíjí, ale já si vezmu na pomoc tady kamarády. Tak, půjdu si je rozhodně takhle vzít, jsou čtyři celkem, což je skvělý, tak pojďte za mnou, pojďte za mnou chlapi, jo to jsou takový mý vojáci, který mi budou pomáhat, tak to je dost dobrý, ještě by to chtělo asi nějakou, ještě nějakou zbraň dobrou, uh, uh, jo tohle bych hrozně chtěl, ale to si vzít nemůžu, to stojí podle mě jasně, to stojí 200 robuxů, tak to si vzít určitě nemůžu, hele Kevina, uh, nevezmám si taky to auto, co měl ten kluk, Oh, co, ale ty to musí, str to musí stát strašně moc peněz. No, já vím, asi to nebude úplně levný zrovna, ale myslím si, že když už bychom to měli, tak by to bylo fakt skvělý. Počkej, já ho zkusím najít. A ne, tady jsou sami nějaký letové věci, OK, to nechci úplně. Jo, tady tohle bude možná ono, hele. Tady je ten tank, už ho vidím, ale nevím, kolik stojí. Počkej, když se ho koupím, kolik stojí. A on stojí Robuxy. Mně se tady ještě neodemklo, no tak nic, tak tank si úplně nekoupím. Ale tady je nějaká loď, jenom za tři a půl tisíce. Tak počkej, já si koupím lodičku. Ooh, tak já si ho takhle spavnu, skvělý. A můžu se takhle za tebou vlastně projet. <laughs> Kevin, nechceš se se mnou projet na jachtě? Jo, tyho, tak to se rozhodně vzadu opravdu na chtě. <laughs> jo, to je mega dobrý, hele. Akorát to tady celý budu muset takhle obět, ale doufám, že mi tady nikdo nesestřelí. Protože tady je hnedka další základna a to je někoho, kdo je z Německa. Tady je německá vlajka. O, oh, on tady zrovna vyletěl, ne! Ne, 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 nějaká stíhačka, on po mě střílí! Klu, pomoz, pomoc, pomoz! No tak to jsem v pytli podle mě. No to nemám vůbec žádnou šanci, jestli on máš stíhačku a já mám tady tuhle, tu hodně špatnou loď, tak nevím. A jau, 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 já si trefil. Jau, to bolí, ale já, já zastavím tady třeba. Tak dobrý, ale to nevyleznu přece. O, můj bože, vylezu nahoru. Jo, vylezu, skvělý. Hele, Kevin, tady bydlíš ty? Ne, tady je někdo úplně jiný. Já jsem se dostal úplně k někomu jinému. Jo, Alexi, co, co, k komu ses dostal? Já nevím, ale bydlí tady nějaká, nějaká, je tady vlajka Itálie. Což znamená, že tady bydlí nějaký Ital. Počkej, já ho zkusím zestřelit, tak, není to tamhle ten. No to neprostřelím. O oh, můj bože, počkej, hele, já jsem tady fakt úplně na tajňačku, Ale on je tamhle v tom letadle, Počkej, já ho se střelím. sem, pojď sem, oh, oh, oh. Stůj stoj! On to za chvilku podle mě otočí a půjde po mně a to budu. To budu a přesně to jsem říkal. O oh, můj bože, počkat, já ho se střelím. Oh, zpátky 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 zpátky. O oh, můj bože, Kevin, Kevin, nechceš mít pomoct? Helix, já zrovna nemůžu, protože on je tady znovu tenhle. Oh, můj bože, no nic, tak já ho, já ho zkusím vyřídit sám, jestli se mi to povede. Já ho musím odstřelit, tak pocem, pocem. pojď BOOM! A on letěl někam pryč, tak asi dobrý. Oh, já se ho tady snažím zabít, ale on tady prostě furt je, co to je, jak jo? Já nevím, co tam furt dělá Kevine, uh, asi, asi tě má rád. <laughs> A oh, co? No tak to teda ne, oh, já ho musím zabít, já musím zničit jeho auto. On tě tam furt šikanuje, že jo? No to by teda šikanuje. Oh, já musím zničit to jeho auto, blbý hnusný, jak jo? Jo, zkus mu nějak zničit auto a jestli se ti povede zničit to auto, tak budeš mít od něho klid, podle mě. Hele, moje, moje základna je naopak úplně v pořádku, takže já, já jsem spokojený, Kevinem. No, oh, co, já teda rozhodně spokojný nejsem, protože mě tady furt chodí zabíje, tak jo. Hele, tak víš co, já ti budu pomoct. Já to totiž jen tak nenechám a budu ti rozhodně pomoct, protože uh, nechci, abys tam chcípal. Tak jo, ale nejprve si samozřejmě budu muset spavnout. A uh, tady tu, tady ten krásný vrtulník, tak skvělý. Je to vrtulník level 4, takže už je docela dost dobrý. A letíme za Kevinem. Uh, a ten Kevin tak je, počkej. Kevin sakra, jo, ty budeš někde tam až vzadu. Proč jsi tak daleko? No, já se to nemůžu, prostě mi se tady líbila ta lokalita, tak jsem si ho prostě zaplatil, no. jo, dobře, dobře, já se jenom modlím, aby mě tady někdo nezestřelil, protože ve vzduchu teďka lítá dost letadel. Jo, tamhle už, už to vidím, už to vidím, tamhle seš, skvělý. Hele, tak přímo tady je někdo z Argentiny dokonce. To co z Argentiny, ty jo. Tamhle je někdo z Brazílie dokonce. Ou, oh, tak to je hustý, to je hustý. Ale já už budu za chvilku u tebe a budu ti pomoct. Jo, Alex, super. No a kde je, kde Já Už jsem tady. O, oh, nevím, asi teďka někomu zmizel. No, tak to je skvělý, to já jsem zrovna přiletěl a on zrovna odejde. No, asi už to vzdál. Ale <laughs> já přiletím takhle hezky za tebou, tak skvělý. Oh, ne, mě to, mě to, mě to zabíjí. Hej, co děláš? A co? Vždy to dělají, Ty to dělají dělaj oni. Kevine, chytej, tady máš takový dáreček. No co, co to je? Ne, nech to být. Jsem sem, pojď za mnou. Kde jsi? Já jsem zmizel. Já jsem zmizel, Kevin, nechoď, nechoď sem. Dobre, dobrý, dobrý, sejbuče, sejbuče, pojď sem, pojď Kevin. Ne, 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 sekra, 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 přebít, přebít, potřebu přebít, potřebuji oh, přebít, o můj bože, já nechci chcípnout, tak a teďka tě zabiju. Ah, ne, co? ne, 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 Jo, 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 ne! jo dobrý, dobrý, Ach, jo, Uf, sejmul jo, tě, teďka se jo, rozhodně uzdravit, tak jo, a teďka jo, tam hodím jo, a jo, tě dobít, Kevin. No tak to na mě nikdy nedobiješ, protože já teďka půjdu zabít tebe. Hele Kevin, a nikdo teďka s náma chce dát souboj, vidíš to? Jo, vidím. No tak já jsem dal, že ano, že já tam rozhodně chci. Jo, já jsem dal taky, že ano. Skvělý, OK, tak jo, jsme tady. A tady mám dokonce tady ty svý. O můj bože, tamhle je, tam je, já už po něm střílim. Tak se střelo, ho se střelo. Jo, zabil No, nevím, jo, tady zabijeme jednoho. Jo, já jsem zabil, nice, skvělý. Tak jo, hele, teďka musím rozhodně zabít tebe. Tady seš, Kevin, oh. tady seš. Potem, potem! Jo, teď mi že zabiju, konečně se mi to povede tě zabít. Ne, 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 ne. Jo, dobrý, povedlo se mi to skvělý. Já jsem se totiž rychle uzdravil. Fuck, oh, jo. Oh. Dobrý, dobrý. Jsou tady nějaký další hráč. O oh, můj bože. Potem, potem, potem. Jo, jo, dobrý. Já jsem je úplně všechny zabil. No, tak vidíš, tak povedlo se ti to, Alexe. Jo, vyhrál jsem to, skvělý. Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Doufám, že jste si dnešní videjko užili. Dejte like, od versovančkem. Helix a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a s tím čau. Čau, čau.